Let's go. Ajajaj, no je, jako, pretlaky tu na... A soustředit se, protože teď si musíme představit, že hrám třeba proti potom tím čupapím. Čupapím, něňu. Takže, no, ježu. Se úplně. Mhm. Aha, aha. Co se to stalo? Kámo. Já jsem chtěl jen vykouknout, jestli tam jsou. Dobře. Malo času. Ser na to. Škoda. To je za naje, tyhle, trénovali hajzlové, trénovali. DiCaprio. Měl se náhodou banovat. Ne, no. Oni říkali, že aby to byla stejná mapa jako až příští se perýbe mě, aby si nestěžoval. Ale to, co to je za sračku. A nevím, to je jedno, to je jedno. Tak nebudeme se rýbovat na mapy, ne. Nebudeme se rýbovat na mapy. Buď jsme špatný, nebo to dáme, vole. Jako jiná možnost není. Pěkně! Legenda, ty vole. Pěkně. Pěkná. Ty vole, dobře ty, kámo. Pěkně. Pěkně. To je pěkně. Kámo, bo mám málo, to jsem neviděl. Aha, 148 má, kámo. Je laker to jako svině, vole. Málo času. Ne, pojď, já si tu. Stěhaš. Zkus, vidíš. Ty vole, sekunda. Ať to. Pěkně, legenda. Pěkně. Let's go. Three, two, one. Tady borci a užijte si hru. Pojďme, to dáme. Pěkná? Save. Tam je. Tam.